tomto dokumentárním videu se budu věnovat nejslavnějšímu podvodníkovi 20. století, kterému se podařilo vytvořit největší pyramidovou hru, která kdy byla spuštěna. Tato pyramidová hra běžela ve Spojených státech mezi lety 1919 a 1920. Stál za ní muž jménem Charles Ponzi, italský přistěhovalec, který přišel do USA prožít svůj americký sen. V přepočtu na dnešní kupní sílu způsobil škodu téměř 5 miliard korun českých. Podíváme se na celý jeho životní příběh, který je protkán neúspěchy, dluhy, ale také neutuchající vírou v lepší život. Video má dokumentární a informativní charakter a nemá podporovat nelegální činy spáchané uvedenými osobami. Naopak má na tyto činy veřejně poukázat a odsoudit je. Video nemusí být vhodné pro děti a mladistvé a pro osoby se slabší povahou. Nacházíme se v době, kdy se Itálie sjednotila v jeden stát a stala se konstituční monarchií. Nové vlády přijímaly liberální řešení palčivých společenských problémů a zlepšilo se postavení nemajetných lidí. Itálie si udržovala jistý vliv v Africe, zejména v Libyi a v Etiopii, a řadila se mezi menší koloniální mocnosti. V severních regionech propukla rychlá industrializace, ale také zlepšení životních podmínek a právě zde se narodil hlavní hrdina tohoto videa. Charles se narodil jako Carlo Ponzi 3. března 1882 v severoitalském městě Lugo. Jeho rodina bývala velice bohatá a pocházela z nedaleké Parmy. Rodina se však postupně dostávala do finančních obtíží a nakonec úplně schudla. Již v útlém věku Carlo tíhnul k podvodům a krádežím. Jedním z těchto případů bylo vybrání kasičky místního kostela. Přibližně v 17 letech nastoupil Carlo do práce k italskému poštovnímu úřadu, kde pracoval jako listonoš. V ten samý rok byl však přijat na prestižní univerzitu La Sapienza v Římě. Na univerzitě se nechával strhnout kolektivem a místo studia se věnoval spíše návštěvám barů. Takto pokračoval celé 4 roky, kdy utratil veškeré své úspory a byl nucen univerzitu opustit. V té době nebyly v Itálii takové možnosti a jeho rodina mu poradila, aby se načas přestěhoval do Spojených států, kde by vydělal peníze. Karlovi se tento plán zamlouval, jelikož viděl své vrstevníky, kteří tak učinili a vraceli se do Itálie jako bohatí mladíci. V listopadu 1903 nasedl na parník Vancouver a zamířil do Ameriky. Na palubě lodi ještě stihl prohrát většinu svých peněz. Zbyly mu v kapse $2 a 50 centů, což je dnes přibližně 1600 korun. 15. listopadu přistál v Bostonu a poté se několik let toulal po celém východním pobřeží Spojených států, kde vykonával různé pomocné práce. Rychle se však naučil anglicky a začal se postupně začleňovat do běžné americké společnosti. V roce 1907 se rozhodl, že Spojených států už má dost a odstěhoval se do kanadského Montrealu, kde se mu dařilo podstatně lépe. Měl štěstí, že se seznámil s bohatým italským přistěhovalcem Luigim Zarosim, který v Montrealu zakládal novou banku. Tato nová banka měla být určena zejména pro nové italské přistěhovalce. Carlo, který si nyní již říkal Charles, byl přijat na základě své výřečnosti a znalosti anglického, italského a francouzského jazyka, tedy všech klíčových jazyků pro chod banky. Byl zde zaměstnán na pozici asistenta pokladního. Ponzi se začal seznamovat se světem financí a také s nepoctivou podstatou této nové banky. Banka začala poskytovat 6% úrok na spořících účtech, což byl dvojnásobek tehdejší běžné sazby. To přilákalo hodně důvěřivých lidí, kteří do banky vkládali veškeré své jmění. Zanedlouho se Ponzi stal manažerem a měl tak lepší informace o chodu banky. Zjistil, že si banka může dovolit tak vysokou úrokovou sazbu, jelikož vyplácí staré klienty vklady nových klientů. Tehdy se takové jednání označovalo "půjď si od Petra a zaplať Pavlovi", podle svatého Petra a svatého Pavla, kteří jsou často vyobrazováni pospolu. Od slavného podvodu, kterému se budu věnovat v další kapitole, se označuje jako Ponziho schéma. Ponzi také zjistil, že banka nerozvážně investovala do nemovitostí, kde utopila mnoho svých aktiv. V roce 1908 banka nakonec krachla a majitel Zarosi ji rychle vytuneloval a zmizel v Mexiku.
Ponzi přišel o práci, ale zůstal v Montrealu v Zarossiho domě, kde žil společně s jeho rodinou. Nyní byl však opět naprosto bez peněz a vloupal se tedy do kanceláře společnosti Canadian Warehousing, kde si vypsal šek na $428. Sfalšoval přitom podpis ředitele společnosti, na což velice rychle přišla policie. Ponzi se dobrovolně přiznal a byl odsouzen ke 3 letům odnětí svobody ve věznici St. Vincent de Paul. Propuštěn byl roku 1911 a i nadále pokračoval v protizákonné činnosti. Začal pašovat italské přistěhovalce přes kanadské hranice do Spojených států. Zanedlouho byl chycen a byl odsouzen ke 2 letům odnětí svobody ve federální věznici v Atlantě. Zde získal zajímavou pozici překladatele pro vězeňskou službu. Jako rodilý mluvčí překládal dopisy od jiného vězně, kterým byl slavný sicilský mafián Ignacio Lupo. Vězeňská služba tak předávala policii cenné informace o jeho zločinecké rodině. V této věznici se spřátelil s bankéřem a obchodníkem Charlesem Morsem, který zde byl ve výkonu trestu za podvody. I on částečně nasměroval Ponziho další život. Po propuštění se vydal zpět do Bostonu, kde se přidal do místní hornické komunity, kde taktéž pracoval. Zanedlouho se u něj vyskytl zánět pohrudnice a byl zde nucen skončit. Na základě nabitých zkušeností plánoval přejít do jiné hornické komunity, kde plánoval založit společnost zajišťující logistiku celé komunity, od jídla až po elektřinu. Tento plán nikdy nerealizoval. Píše se rok 1917 a už se postupně dostáváme k jeho velkolepému dílu. Během opětovného hledání práce v Bostonu poznal italskou dívku Rose Neko. Pracovala jako sténografka a její rodiče provozovali malý stánek s ovocem. O rok později se za něj provdala a Ponzi pracoval ve stánku svého tchána. Mezitím se pokusil opět podnikat v oboru reklamy, což mu tradičně nevyšlo. Ještě v roce 1918 se jeho žena rozhodla si založit vlastní stánek s ovocem a provozním si určila svého muže, kterému stánek zkrachoval pod rukami. V létě 1919 si Ponzi v Bostonu pronajal malou kancelář a začal se soustředit na evropský trh. Vymýšlel různé obchodní plány, které se snažil prodávat. Jednoho dne mu přišel do kanceláře katalog s nabízenými produkty od jedné španělské společnosti. Katalog obsahoval mezinárodní odpovědní kupón. Tento kupón bude v našem příběhu velice důležitý. Mezinárodní odpovědní kupón je listinná poukázka, kterou lze vyměnit za poštovní známku. Odesílatel zásilky vám může poslat tento kupón a vy mu zadarmo odpovíte. Tehdy šlo relativně o novinku, jelikož služba byla spuštěna v roce 1906. V angličtině se tato služba nazývá International Reply Coupon, se zkratkou IRC. Ponzi zjistil, že kupóny lze nakoupit v poválečné Itálii za zlomkovou cenu a ty lze poté prodat za draho ve Spojených státech. Propočítal si, že čistý zisk z jednoho prodaného kupónu bude 4násobek nákupní ceny. Tento obchod byl naprosto legální a ani nebyl nijak limitovaný. Na tento projekt si chtěl půjčit od americké banky Hanover Trust Company. Bankéře ale o svém záměru nepřesvědčil a půjčku mu neposkytli. To Ponziho neodradilo a založil si akciovou společnost, tudíž mohl získat peníze od veřejnosti. Začal tak, že oslovil pár přátel v Bostonu, kterým slíbil, že jim za 90 dní zdvojnásobí jejich vklad. Tvrdil jim, že nalezl díru na trhu a on jediný ji objevil. Zanedlouho však Ponzi zjistil, že kupóny nejsou tak likvidní, jako čekával. To znamená, že se mu je nedařilo prodat případným zájemcům. O přeprodané kupóny měl jen málo kdo zájem. Vzpomněl si na model ze Zarossi Bank, kde banka vyplácela staré klienty vklady nových klientů a vyzkoušel to i zde. V lednu 1920 si k původní akciovce založil novou společnost s názvem Securities Exchange Company. Jeho první investoři byli chudí přistěhovalci. Zanedlouho se zpráva o skvělé investici rozkřikla a peníze začali vkládat i movitější lidé. Nakonec do jeho projektu investovali i nejbohatší bostonští měšťané.
V červnu 1920, tedy půl roku od založení nové společnosti, vložili investoři do projektu přes 750 milionů korun. Ponzi logicky vše sám nestíhal a proto zaměstnával obchodní zástupce, kteří byli odměňováni štědrými provizemi. Pro jeho zaměstnance nebyl žádný problém shánět klienty, jelikož se často hlásili sami. Pro Ponziho byl Boston nyní již malý a rozhodl se expandovat dále. Začal si zakládat nové pobočky v okolních státech. Taktéž zakoupil většinový podíl v bance Hanover Trust Company a prakticky celou ovládl. Ze své pozice nařídil vydatné půjčky své společnosti. Ponzi začal žít velice luxusní život. Pořídil si obrovské sídlo v Lexingtonu a začal jezdit autem značky Lokomobil, což byly tehdy velice luxusní vozy. Zakoupil lístky na zaoceánský parník pro svoji matku, která dorazila do Spojených států a žila společně s ním a jeho ženou Rose. Taktéž daroval $100,000 chudým dětem na Jamajce a vypadalo to, že ho nyní již nic nezastaví. To byl však omyl. Úředníkům státu Massachusetts se celý projekt nezdál být dostatečně přesvědčivý a transparentní a chtěli v jeho firmě provést kontrolu. Ponzi zareagoval velice pohotově a s úředníky se setkal. Během setkání jim slíbil dodat veškeré účetní knihy a navíc dodal, že během kontroly zastaví výběr vkladů od nových klientů. To byl od Ponziho velice riskantní tah, jelikož žádné řádné účetnictví nevedl. Jeho smělý krok však odvrátil kontrolu a úředníky dočasně přesvědčil o legálnosti své činnosti. Rychlý pád celého schématu, který následoval, způsobili dva novináři. Nejdříve investigativní novinář Clarence Barron, který vedl vlastní vydavatelství Dow Jones and Company. Jeho články však vycházely v novinách Boston Post. A také novinář William McMasters, kterého si najal sám Ponzi. Podíváme se, jak to s těmi články vlastně celé bylo. 26. července 1920 Barron vydal obrovský článek o pochybnostech nad Ponziho systémem. Zjistil, že k udržení tak velkého systému investic by musel Ponzi neustále operovat se 160 miliony poštovních odpovědních kuponů. Ve skutečnosti jich bylo v té době vydáno pouhých 27 000. Zajistil si vyjádření amerického poštovního úřadu, který nezaznamenal žádné neobvyklé transakce s kupony ani v USA, ani v zahraničí. Tento článek vyvolal mezi investory paniku, kteří vzali sídlo společnosti útokem a žádali zpět své investice. Ponzi zareagoval s chladnou hlavou a lidem před svojí kanceláří nabízel občerstvení a diskutoval s nimi. Drtivou většinu rozuřených investorů se mu podařilo uklidnit. Investorům, kteří byli neodbytní, vyplatili jejich vklady a celé shromáždění ukončil. První úder přečkal v podstatě bez úhony. Po této zkušenosti se rozhodl, že nechá vydat v novinách i pozitivní články, které by podpořily jeho biznis. Najal si tedy novináře Williama McMasterse, který se rychle seznámil s poměry uvnitř společnosti. McMasters došel k závěru, že Ponzi je nevzdělaný hlupák, který pouze využívá starý podvodný systém půjď si od Petra a zaplať Pavlovi. K tomuto tvrzení si sehnal důkazy a napsal o tom článek, který prodal do Boston Post za $5,000. Ponziho kampaň se nakonec obrátila proti němu. Článek vyšel 2. srpna a veřejně odhalil, že Ponzi byl silně zadlužený a naprosto insolventní. Rozpad jeho firmy se tím ještě urychlil. 11. srpna vyšel článek, který hned na titulní straně odhaloval Ponziho kriminální minulost a zejména jeho působení v kanadské Zarosy Bank. V ten samý den spustil bankovní komisař pro stát Massachusetts audit v Hanover Trust, čímž pozastavil veškeré finanční operace v bance a překazil tak Ponzimu velkou plánovanou půjčku, kterou chtěl udržet systém při životě. Jeho plán byl, v případě nouze, naprosto vytunelovat Hanover Trust. Ráno 12. srpna se jeho systém naprosto zhroutil, jelikož neměl prostředky k výplatě svých klientů. Veřejnost již očekávala jeho zatčení bostonskou policií. Ponzi je však předběhl a přišel se sám udat federálním úřadům. V průběhu předběžného vyšetřování taktéž potvrdil výsledky auditů. Ke konci celého případu bylo ve společnosti proinvestováno v přepočtu 5 miliard korun českých.
pád společnosti Securities Exchange Company sebou strhli i Ponzim vlastněnou banku Hanover Trust a mnoho dalších bank a společností, které byly na tento systém navázány. Mnoho lidí v celém systému ztratilo obrovské sumy peněz a někteří přišli o veškeré své jmění. Úřady se pokusili dohledat a zmapovat veškeré finanční toky a zpětně vytvořit jakési účetnictví. Částečně se jim to podařilo, ale i tak dodnes nedohledali několik milionů, které jsou navždy ztraceny a nedohledány. Celý podvod byl natolik známý, že se do budoucna pojmenoval Ponziho schéma. Ponzi byl federálními orgány obviněn z 86 podvodů na úseku poštovnictví a hrozilo mu doživotní vězení. Během této doby byl vazebně vězněn. Spojené státy nebyly však jedinými žalobci. Ponzi byl zažalován i státem Massachusetts. Při soudním líčení 1. listopadu 1920 se sám přiznal k jednomu federálnímu zločinu, což soud vzal v potaz jako polehčující okolnost. Byl odsouzen k pouhým 5 letům odnětí svobody ve federální věznici. Nakonec byl propuštěn po 3 letech. Již v roce 1922 bylo zahájeno zdlouhavé správní řízení o jeho vyhoštění do Itálie. Hned po skončení trestu začalo nové soudní řízení, ve kterém byl žalován státem Massachusetts za krádež. Ponzi se odvolal k nejvyššímu soudu s tím, že jde o dvojí obvinění. Dvojí obvinění je jednou ze základních zásad trestního řízení a Česká listina základních práv a svobod ji definuje takto. Nikdo nemůže být trestně stíhán za čin, pro který již byl pravomocně odsouzen nebo zproštěn obžaloby. Tato zásada nevylučuje uplatnění mimořádných opravných prostředků v souladu se zákonem. S tímto odvoláním však neuspěl a bylo mu sděleno, že byl odsouzen za poštovní podvod, ale nyní je žalován za 10 případů krádeže. Byl tedy odsouzen k 7 letům vězení. Ve vězení však opět dlouho nepobyl a v roce 1925 byl podmínečně propuštěn na kauci. Toho rychle využil a přesunul se na Floridu, kde si založil novou společnost s názvem Sharpon Land Syndicate. V té době zažívala Florida boom na trhu s nemovitostmi. Ponzi chtěl pozemky využít jako údajné podkladové aktivum pro jeho notoricky známé schéma. Nabízel 200% návratnost investice za pouhých 60 dní. Pozemky, které nabízel, byly naprosto bezcenné, jelikož se nacházely uprostřed floridských močálů a navíc ani nebyly jeho. V únoru 1926 byl na základě žaloby státu Florida odsouzen za podvody na úseku cenných papírů. Dostal celkem mírný trest, 1 rok odnětí svobody. Do vězení vůbec nenastoupil, jelikož složil kauci ve výši $1500. To pro něj mimo jiné znamenalo, že nesměl vycestovat ze Spojených států. Ponzi odjel do Tampy, kde si změnil vizáž. Nechal si oholit hlavu a vypěstoval si hustý knír. Byl odhodlaný opustit Ameriku a vrátit se zpět do Itálie. A v tom mu bránila jeho podmínka. I přesto se nechal zaměstnat u posádky obchodní lodě, která odplouvala do Itálie. Loď měla ještě před cestou přes Atlantický oceán několik zastávek v amerických přístavních městech. Ještě během plavby u amerických břehů Ponzi prozradil jednomu svému kolegovi svoji pravou identitu. Kolega to však nahlásil vedení lodi a Ponzi ho vysadili v New Orleans, kde si ho převzala policie. Tentokrát spravedlnosti neunikl. Byl odsouzen k 7 letům odnětí svobody, které si odseděl až do konce. V létě 1934 byl propuštěn z vězení a hned před bránami věznice ho přivítal rozuřený dav lidí. Na Ponzim byla vidět ztráta sebevědomí a davu nijak nevzdoroval. Okamžitě po propuštění mu byla nařízena deportace do jeho rodné Itálie. 7. října byl Ponzi deportován a jeho manželka zůstala v Bostonu. Ponzi se v Itálii několikrát neúspěšně pokoušel obnovit pyramidový podvod. Jeho žena Rose se s ním nechala rozvést v roce 1937. Nakonec se nechal zaměstnat u nové italské letecké společnosti Alla Littoria na pozici obchodního zástupce. A nakonec se opět vrátil na americký kontinent, tentokrát však do Brazílie. V Brazílii totiž zastupoval leteckou společnost. Během této doby napsal svoji autobiografickou knihu. Během druhé světové války byla činnost společnosti v Brazílii pozastavena a Ponzi byl propuštěn.
Po propuštění se částečně věnoval překladatelské činnosti. Během 40. let prodělal infarkt a postupně oslepl. Nemohl se tak věnovat ani svým překladům. Ponzi vydechl naposledy 18. ledna 1949 v charitativní nemocnici São Francisco de Assísis v Rio de Janeiro. A to je konec nejslavnějšího podvodníka 20. století. Pokud by se vám líbily další videa o slavných podvodech a podvodnících, tak mi to prosím napište do komentářů. Případů je poměrně dost a jsou velice zajímavé. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury, mít možnost hovořit s tvůrcem a mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Taktéž se můžete stát členem kanálu a získat tak různé divácké výhody. Pokud byste chtěli podpořit moji práci, tak můžete kliknout na tlačítko díky a ukázat mi zvýrazněným komentářem svoji podporu. Každé jedné podpory si moc vážím. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kteří mi svojí podporou velice pomáhají.